Kuna da Anitta para o tam je ta halda, nebo co tam teď. A oni přesto udělali nový mostek a je to až takhle do záru do lesa. Tam už by ten mostek nebyl. A u nás teďka taky vykácají les, jsem ti říkala, že to byla úplně nadšení takhle pro mě, jsem přijela domů. To by ti do toho nechrám. Odděluje, oni tam to teče, že je takový klasicky ten opaťák a tady to si jakoby teče z toho sem. A ten zapájí si musím tady ty dva rybníky, ten Nadimaš a Opatovský. Nebo Sopřický. Sopřický. Něco našel. Uděláme nějakou hezkou fotku tady v lese. On bude rád. Bych neměla mokrej zadek. To budeš, než on přijde. Pojď, Beníku! Bení, pojď sem! Pojď! Pojď sem! Pojď sem, pojď! Pojď ke mně, pojď, budem se, pojď! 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 No pojď! Pojď na led, pojď! No pojď na led! No pojď, co to tam je? Kdy se tam podívat? No hele, hoď to tam. No? Ale má tam pěknou hloubku teda. Ne, Bene, ne, ať tam nespadneš. Jak to tam máš? Míša. No jo, taky tě miluji. Bene, já jsem Michal, čau. A seď. A seď. Nazdar. Nazdar. On tě vítá. Čau. Čau. No jo, no jo. To je radost. Co nebo mě dolajil? Vydrž. No jo, razda. Trošku se vata. Dobrý video. Ty jsi toho nějaký užicený, víš? Já už nemůžu. No, to víš, jo, člověk, no, fyzičku, úplně. Člověk strašně jako to rychle schátrá. Seď. My jsme kamarádi. No to nechápe, my. Hele, ty chci se... Ale je pěkně, a sluníčku je pěkně. Znejte zima na hlavu? Ne, ne. Je mi teplo všude. Mně. Co to mají za boty? To jsou jako návleky, nebo no. To ne, neskákej furt. To nebaví natáčet. Tak čau, Peťáčku.